Tuto pohádku přináší Špidla Data Processing. Stáhněte si hry a pohádky pro celou rodinu na www.špidla.cz Česká pohádka Kmotr Matěj Kmotr Matěj šel navštívit Kmotra Jíru nedaleko statku, potkal kmotrova chlapce. Co dělá tatík Jozívku? Ptá se ho. Právě chtěl jíst, ale když vás viděl okny, která k nám jdete, vstál a nechal jídla, odpověděl pravdomluvný hoch. A proč pak? Inu otec povídal, že byste nám mnoho snědl a proto matka to musela honem všecko schovat. A kam pak to schovala Jozívku? huzdala na píčku, kitu na kamná, klobásy se zelím do trouby, buchtu na misník a dva čbány piva pod lavici. Kmotr neptal se dále, usmál se a vešel ke kmotrovi. I pozdrav tě Bůh, vítal ho Jíra. Škoda, že si nepřišel o chvilku dříve, Mohl si s námi jíst. Náhodou nám dnes nic nezbylo a tak ani nevím, čím bychom tě uctili. Nemohl jsem, milý k motříčku, dříve přijít. Přihodilo se mi na cestě co si neočekávaného. A co? Povídej. Zabil jsem ti hada zrovna k tobě na cestě. A ten had měl tak velikou hlavu jako je ta kýta, co máte na kamnech. A tlustý byl jako ta hus, co je na pítce. Bílé masíčko ti měl jako ty buchty, co jsou na misníku. A dlouhý pak byl jako ty klobásy, co leží stočené na zelí ve vaší troubě. A krve ti bylo v něm tolik, jako piva v těch dvou džbánech, co tamto stojí pod lavicí.